natáčíme. Tímhle bych potřeba mít pod sebou ještě. To jsem viděl to, Oko vypadá, že je mrtvé. to jsem nepala včera, jsem přišel. Tak se podívej na ty kokoty, ty vole. Ty krásu. Moc hezký teda. Já si Jenom říkám, s kým jsem se chodil do školy, protože jsou všichni střízliví a hrajou tady na mě nějakou habadíru. Já bych si někam do hospody aspoň. Zdar! Čau, Luci. Čau. Čau. No, čau. Zdar. Čau, Marťa. Čubiku. Jsme rozješli. Nebyli provolení. Známe, jo?